Ahoj děti. Strana, která je označená tady nahoře symbolem prázdného čtverce, je zakončena třetím cvičením. Takže se na to třetí cvičení půjdeme podívat a přečteme si zadání. Tak jdeme na to. Čti a pozor, tady není šipka, zleva doprava, abychom to přečetli jako v předchozím cvičení čti řádky nebo řádek. Ale tady máme šipku od zhora dolů. C jak to přečteme? Co čteme, když čteme takhle od zhora dolů? Mhm. Děkuji za nápovědu, sloupce. Takže přečteme zadání. Čti sloupce. Ještě jednou si to zkuste sami čti sloupce. Děkuji. Tak a to, jak to máme udělat? Tak tady je rada. Tak máme si vzít nějakou záložku. Vemte si záložku, já si vemu to své pravítko, ale a natočíme to pravítko, tu záložku takhle dolů, ale to bych asi se sem nevešel. Já mám kouzelné pravítko, neskoušejte to s vaší záložkou, protože vy byste to už takhle neprotáhli já to můžu takhle protahovat a zkracovat. Tak a teďka si tu záložku dám takhle a označím si, přiložím k prvnímu sloupečku. Udělejte, fajn. A přečteme obrázky od zhora dolů v prvním sloupci. Nejdříve společně. Míč, panenka, stavebnice. Tak teďka vy samostatně. Já to ještě po vás zopakuji. Míč, panenka, stavebnice. Přesuneme záložku k druhému sloupečku a přečteme druhý sloupeček. Tak nejdříve společně. Vrtačka, nůž, udice. Teď samostatně. Výborně, a já to ještě jednou po vás opakuji. Vrtačka, nůž, udice. Přesuneme záložku k poslednímu, třetímu sloupečku a přečteme společně. Mobil, tablet a tohle, sluchátka. Ano, něco na přehrávání hudby. Takže budeme říkat sluchátka. Takže ještě jednou, samostatně. Fajn, a já ještě zopakuji po vás. Mobil, tablet, sluchátka. Tak výborně zvládli jste i čtení sloupce. Takže pozor, abyste věděli, jaký je rozdíl mezi číst řádky zleva doprava a číst sloupce od zhora dolů. Budete si to pamatovat? Fajn, gratulace!